Dobrý den. V archivním depozitáři Masarykova ústavu a archivu Akademie věd České republiky je uložena sbírka rukopisů a tisků hudebních skladeb Zdeňka Nejedlého. Řada těchto skladeb nezazněla na koncertních pódiích více než 150 let, proto jsme pro vás vybrali naprosto neznámou skladbu Smyčcový kvintet F-dur od skladatele Václava Vaňky, kterého známe spíše jako pražského primátora. Samotná sbírka hudebnin je náchylnější na poškození než jiné písemné archiválie, protože hudebniny ležely řadu let na kůrech kostelů nebo na hudebních pultech. Podíváme se na jeden z pěvních vlasteneckých písní, na kterém je vidět, že tyto archiválie potřebují péči restaurátorů. Já bych chtěl přivítat mezi námi restaurátorku papíru Martinu Chadimovou a zeptat se jí na to, jak vlastně jsou na tom tyto hudebniny, jak je jejich fyzický stav, jak vypadá ten notový papír, na co jsou náchylné, když je pozorujete teďka vlastně po tolika letech, co byly uložené dříve v kabinetu Zdeňka Nejedlého a nyní v archivu Akademie věd. Dobrý den, já děkuji za přizvání k tomuto oprášení, oprášení hudebnin. Já musím říct, že stav těch archiválí je vesměs dobrý a musím vás pochválit, protože je vidět, že je o ty věci řádně a dobře pečováno. Na papírových materiálech totiž jakýkoliv zásah pozitivního charakteru se okamžitě odrazí právě v tom stavu toho materiálu. Nejčastější poškození u takovýchto materiálů je samozřejmě mechanického charakteru, chemicko-mechanického charakteru, takže můžete vidět u těch materiálů, jak chemickou degradaci, což se projevuje zejména zažloutnutím a křehnutím toho papíru, tak potom různé mechanické vlivy, které se projevují i tím, že papír je potrhán, lámou se okraje, opadávají okraje a vlastně na to navazují další poškození. Dalšími poškozeními, která můžeme vidět, tak jsou charakteru mikrobiologického. Tady je vidět nějaká plíseň, která vznikla v minulosti a pravděpodobně se nešíří dál a nemusí být aktivní, ale na těch materiálech se již vyskytuje, což může do budoucna způsobit problém i v případě, že by se toto neošetřilo. Takže celkově vzato bych řekla, že ten stav není momentálně nějak hrozný, ale pokud se ty materiály neošetří a nechají se podléhat chemické, zejména té chemické degradaci, tak se stav bude zhoršovat, až vlastně může dojít k úplnému rozpadu. To jsem si vědom, že vlastně rukopisné hudebniny jsou mnohem náchylnější na tu degradaci a poškození, než možná svázané knihy nebo některé rukopisy, které jsou celou dobu uložené někde v knihovně, zavřené, a jde se do nich a listuje se v nich jenom jednou za čas, kdežto hudební party mají muzikanti na svých pultech, zuřivně v nich listují, nebo možná někde jsou vystaveny dlouho na slunci, nebo ve vlhkém prostředí na kostelních kůrech. A jsem sám zvědavý vlastně, co se podaří z těchto rukopisných hudebnin přinést, jak je restaurovat a jak je i znovu zahrát. Thank you.
V naší hudební sbírce vlastně nemáme zachovanou partituru nebo ten originální autograf těch skladeb. Většinou jsou to opisy a to jsou opisy jednotlivých partů. A jak jsi sám říkal, zřejmě často tady ta hudba byla komponována už adresně pro konkrétní hráče nebo s vědomím toho, co je v jejich silách, co je v jejich jako technických možnostech hry na ten daný nástroj.
Když si připravoval ale vlastně partituru, do které se teď dívám, tak napadá mě otázka, s čím se potom potýká muzikolog a nebo hudebník, když po mnoha desetiletích vlastně vytváří partituru, kterou jsme tady neměli, když najednou ta skladba je v notách vidět takhle dohromady a je potřeba ji z toho rukopisu obsat a dát dohromady. S čím se člověk potýká? Ono to má jednu nejzásadnější charakteristiku přepisovat nebo takhle jakoby digitalizovat, spartovat materiál, který je z 19. století nebo starší. Zvlášť pokud se jedná o hudbu, která není hraná často nebo vůbec, o které nejsou žádné další prameny. A ještě tím spíš, pokud se jedná o skladbu skladatele, který vlastně nebyl úplně skladatel, nebo se prostě živil něčím jiným. A to je ten, že je těžký, nebo člověk si musí rozmyslet, jak bude přistupovat k tomu textu samotnému. A teď, co se týče artikulace, to znamená obloučku nebo nějakých pokynů, stakat, spikat a tak dál. A možná ještě spíš, co se týče nějakých pokynů dynamických. Thank you.
autorem smyčcového kvinteta F-dur je Václav Vaňka, významný pražský politik, o kterém jsme donedávna nevěděli, že se také věnoval komorní hudbě a skládal. Václav Vaňka se narodil v roce 1798 v Praze a působil jako právník, zemský advokát, nejdříve v Českých Budějovicích a potom v Praze. A evidentně se zde ve 30. 40. letech výrazně podílel na tom měšťanském kulturním životě v okruhu divadla, salonů, v okruhu Františka Škroupa. A vlastně v roce 1848 byl zvolen pražským primátorem a zůstal jim až do roku 1861. Naprosto významná postava v revoluci 1848, kdy v červnu se stal hostitelem Slovanského sjezdu, následně dbal na to, aby při těch červnových svatodušních bouřích situace v Praze nepřerostla v revoluci. Obrátil se na generála Windischgrätze, aby vlastně uhájil Prahu před útokem těch jeho vojáků. A zůstal vlastně na takových pozicích té konzervativní měšťanské politiky, která byla spíš německá nebo taková patricijní. Nevím, jestli v téhle době ještě skládal hudbu nebo byl naplno pohlcen tou politikou. Nicméně dal podnět k tomu, aby dál fungoval ten kulturní život. Založil nebo dal podnět pro založení Pražského archivu, kde se prvním ředitelem stal Karel Jaromír Erben. Dal peníze na to, aby Václav Vladivoj Tomek vydával dějepis města Prahy a tak dále. To jsou všechno věci, které o Václavu Vaňkovi víme, ale doposud jsme nevěděli, nebo se nějak ztratilo a zapomnělo, že vlastně skládal hudbu. Chtěl bych se zeptat, jak vlastně ten smyčcový kvintet, jak na tebe působí tady ta, z jakých let to může být? Já bych odhadoval, že to je právě v té době, než ještě naplno nastoupil do té politiky. Pravděpodobně, nicméně to není, nebo by to musel být genius, podle mě to není dílo rané jeho, musel to být už vypsaný skladatel, aspoň do nějaké míry, protože je to napsaný zkušenou rukou, včetně toho, co mě na tom zaujalo ještě jiného, je, že je to opravdu myšleno pro kvintet s dvěma violončely. Bývalo běžné, že se komorní skladby, kvarteto například, psalo pro dvoje housle, violu a bas, a že se to doprovázelo i ještě na čembalo nebo cokoliv, co bylo doma po ruce. Ale toto je opravdu myšleno jako smyčcový kvintet s dvěma violončely, kde první violončelo hraje dost výrazný part, podobně jako první housle, vlastně si tak jakoby povídají navzájem, a druhé čelo dělá tu basovou linku, i když taky tam občas se projeví samostatně. To je jedna poměrně dost důležitá věc. Například v druhé větě v menuetu je celé trio pouze čelové, violončelové solo. A ne úplně v příjemné poloze. Takže to určitě někomu psal buď ze srandy, jakože to nezahraješ, a nebo mu to psal motivačně. To nevím. Náš čelista to pochopitelně hraje fantasticky. Další věc je to, že ten kvintet, stejně jako ten jiný, který myslím, že máte taky v archivu, je pouze dvouvětý, čili buď se nedochovaly třetí a čtvrtá věta, čili volná věta a závěrečné finále, nebo to Vaňka ani komponovat nechtěl. Stačily mu ty dvě, jedna první sonátová forma a druhá menuet, taneční, a hotovo. A třetí drobností, podobně jako u Pecháčka, ta skladba začíná v mol, nicméně zde je ten úvod opravdu pomalý, není už v tempu jako u Pecháčka, ale je pomalý, dramatický, a potom se samozřejmě všechno rozplyne a jdeme už vesele dál. Moc děkuju za tenhle vklad do naší hudební sbírky, protože se jí podařilo oprášit a vytáhnout. A děkuju celému Sedláčku kvartetu za to, že jste pořídili záznam hudby, která vlastně řadu desetiletí ležela v archivu a byla pozapomenutá. A
právě díky tomu, že nebyla obsaná nebo spartovaná, tak těžko by ji mohl někdo vytáhnout a zahrát. My děkujeme za pozvání, zase nám to otevřelo další okénka. Rukopisné hudebniny jsou náchylné na mechanické i chemické poškození a jsou v mnohem specifické. Jak vy jako restaurátoři postupujete, když dostanete za úkol konzervovat nebo restaurovat hudební party z 19. století? Postupujeme velmi pomalým tempem, protože hudebniny mají, nebo rukopisné hudebniny mají svá specifika a těmi jsou právě ty záznamy rukopisné inkoustem, což může činit každému restaurátorovi později problémy při jakékoliv péči. Ta péče se dá shrnout do několika několika kroků, což je vlastně v první řadě jakýsi průzkum, kde zjišťujeme všechny informace, které můžeme sehnat a které jsou nám dostupné. A je to vlastně takové ohledání té archiválie nebo toho partu konkrétně, kdy zjišťujeme, z jakého materiálu je vyroben, jakým způsobem je sešitý ten materiál, jaký má původ. Někdy se je potřeba zjistit právě konkrétní složení toho materiálu, je potřeba zjistit, jaké inkousty se tam nacházejí, jestli ty inkousty se rozpouštějí ve vodě nebo v alkoholech, jestli jsou stabilní tím pádem nebo nejsou. Další věc, která je velmi záludná, tak jsou tušky, protože je potřeba prohledat všechny ty party, jestli tam jsou záznamy tuškami, pastelkami, pastely nebo inkoustovými tuškami. To je záležitost velmi specifická a velmi nebezpečná, inkoustová tuška. Takže z hlediska těch rukopisných záznamů je toto velmi obtížné. U všeho se musí dělat testy, zkoušet, jestli ta rozpustnost těch inkoustů, pigmentů tam je nebo není, abychom nespůsobili nějaký problém a nevrátili jsme vám po restaurátorském zákroku prázdný či rozmazaný list. A dalším, potom, když máme všechna tato data vlastně sezbíraná nebo oskoušená, otestovaná, tak se přistupuje k tomu, že se vytváří restaurátorský záměr. A ten záměr už je vlastně postup, kterým budeme postupovat potom při tom konkrétním samotném procesu ošetření. Ten záměr by samozřejmě měl být konzultován vždy s historikem a případně s technologem, takže to není úplně disciplína jenom restaurátora, ale je to taková spolupráce mezi několika vysoce odbornými pracovišti. A po stanovení tohoto záměru už se přistupuje k samotnému zákroku a ten probíhá obvykle zase v několika krocích. Pokud to zobecníme, tak jako první se vždy provádí suché čištění těch předmětů, jako další se provádí mokré čištění, pokud je to potřeba. Pak se provádí nějaká oprava, případně doplnění chybějících míst. A jako poslední samozřejmě se obstarává nějaké uložení předmětů, aby bylo ve vhodných materiálech, nějaké obálky se vyrábí, nebo krabice archivní a tak. To suché čištění je velmi jednoduchá záležitost, která právě může být nápomocná úplně nejvíc, myslím, z celého toho ošetření, protože pokud ulpí prach na archiváliích, na papíru, tak ten prach přitahuje vlhkost a ta vlhkost potom působí jako živná půda, nebo ten vlhký prach potom působí jako živná půda pro mikroorganismy a pro další nepříjemné procesy. Zároveň to ovlivňuje chemické procesy uvnitř papíru. Takže vlastně to nejjednodušší, co můžeme udělat pro všechny tyto materiály, tak je zbavit je prachu. A to je vlastně taková základní záležitost. Samozřejmě, pokud se toto děje, tak musíme právě brát ohled na to, kde jsou jaké zápisky tuškou nebo tuškami. A ty nesmíme vymazat. Takže v případě, že ty zápisky se tam nachází, jako to máme tady právě někde, tak tam je potřeba brát opravdu, být pozorný a brát na to ohledy. Po tom suchém očištění se přistupuje k mokrému očištění a tam dochází k tomu, že pokud ten papír má nízké pH
a je ve špatném stavu, co se týká jakoby chemického složení nebo nějakých chemických degradačních produktů, tak to mokré čištění vlastně způsobí vymytí těch degradačních produktů a zároveň tím můžeme zvýšit pH toho papíru tím, že tam vlastně vytvoříme i třeba nějakou alkalickou rezervu. Těmito procesy my ten papír stabilizujeme i z hlediska těch chemických degradačních procesů. A poté už můžeme přistoupit k takovým těm někdy estetickým, někdy mechanicko-estetickým záležitostem, což jsou opravy různých trhlin, doplnění chybějících částí a další procesy s tím spojené. A to je vlastně taková jedna z posledních záležitostí. My při tom zpracování hudební sbírky jsme jednak jednotlivé hudebniny digitalizovali. Hudebníci a muzikologové můžou hudebniny rukopisné můžou přepsat do partitur, aby je mohli zahrát. I tím vlastně se, tím je to je velký příspěvek do té hudební kultury, ale přijde mi, že vlastně samotná ta rukopisná hudebnina má stejně pro muzikology a pro hudebníky i do budoucna velký význam právě kvůli těm zápisům tuškou, kvůli poznámkám ohledně výrazu, dynamiky, změnám, škrtání a tak dále. To myslím, že je pořád důležitý příspěvek zase k té kulturní paměti, že se nemůžeme vlastně pozbít toho, v jakém fyzickém stavu po sobě zanecháme tady to dědictví. Moc vám děkuju, jakou péči jste věnovala těm vybraným rukopisným hudebninám ve sbírce Zdeňka Najedlého. Děkuji.